Milé děti, sešli jsme se tu dnes večer, abychom si vyslechli jeden krásný příběh. Příběh vypráví o skupině vysoce inteligentních a neobyčejných lidských bytostí, které spolu již čtvrtým rokem sbírají životní moudrost a žijí životem prostým, leč spokojeným. Začněme ale od začátku. Psal se rok 2010. Malý Ondra byl jedním z dětí, které odjakživa věděl, že jsou předurčeny k velkým věcem. Toto je jejich příběh. Srdečně vás zveme ke studiu na prastaré škole Čar a kouzel Jeronýmova. Zbalte si kufry a čekejte před domem. Náš školník vás vyzvedne. Malý Ondra vyrazil vstříc svému osudu. V kufru jen pár buchet od mámy a 12 učebnic matematiky. Ptáte se, zda byl Ondra sám? Nebyl. I ostatní děti dostali své dopisy a vydali se na cestu. Po dlouhé cestě se budoucí spolužáci konečně střetli před branami prastaré školy Čar a kouzel Jeronýmova a okamžitě se z nich stali skvělí přátelé. Pan školník by býval rád zůstal, ale neodkladné povinnosti ho bohužel nutili odejít.
moudrý klobouk nejdříve rozřadil žáky do tříd. Tak se na to podívejme! Fuj! Čtvrtá B! O! Oktáva! No toto! To je nádhera! Čtvrtá A! A tak začal studium plné radovánek, dospívání a obohacování jak těla, tak mysli. To nejdůležitější, co je škola naučila, byla obrana proti černé magii. I té nejčernější. Matematické geometrie. Tři krásné roky uplynuly a žáci se vracejí do čtvrťáku, kde určitě zažijí spousty lumpáren a rozverností, ale také několik velmi těžkých životních zkoušek.